Životě se to jméno... Dost. Jsem do toho. Dost. Ukrajina. Je Belgičan. A každou chvíli stanici. Kdybych to měl blíž, tak ze Smíchovského rádia. Tak se uhne první odbočka doprava, projede se tím cílištěm, které jsou napisované a jmenuje se Kolá. A je vydrží ještě jak před hodinku. Dvě poutničky. Dobrý den. Dobrý den.